Tak jo. Myslím, že to už bylo naposledy. Tak jo, jste v pořádku? My jsme zdraví jako řípa. Že jo, Sprint? Jo, je to jasný třpiťopříkot. Třpiťopříkot? Ale nebojte se, vezmeme vás k lékaři a... K lékaři? Z doktorů mám těsný strach. Daneso, byla jsi už vůbec někdy u doktora? No, ne. Doktoři jsou moc milí a pomáhají. Věřím, že budeš venku, než by jeden řekl... Daneso? My k doktorovi nepůjdeme. Nikdy nás nechytíte. To bylo snadné. Jejda. Musí být nějaký způsob, jak Danese ukázat, že doktoři nejsou děsiví. Co takhle postavit obří ordinaci a tam robota s rukama jako různými lékařskými nástroji? A... Myslím, že to by ji vyděsilo ještě víc. To je fakt. No jasně, uděláme hromadu selfíček. No a potom nás bude Danese poslouchat. Mám to! Kdo se těší na filmový večer? Pane jo. Já vyberu film. Mimochodem, tady na gauči je spousta místa. Film, který začíná videohovorem, to je něco. Ahoj, Daneso. Co? Kdo jsi? Jak to, že mě zdáš? To je ten film? To snad ne. Jsem doktorka Karlin Kočková. A tohle Hardl a Vosher. Tvoji přátelé říkali, že chceš mluvit s lékařem. S lékařem? No tak, počkat. Vypadáš bile. Děkuju. Snažím se. No, ráda se tě pozdala. Ale jsme se Sprint v pohodě. Díky. Co kdybych ti řekla, jak to u nás chodí? No... Jo, tak to by mohlo být fajn. Nejdřív použiju tohle. To je nějaké kovové monstrum? To ne! Teď... Ona jako jenom poslouchá Béďovo srdce? Přesně tak. Není čeho se bát. Je to jeden z nástrojů, kterým kontrolují zdraví pacientů. To asi není zas tak děsivé, ale ještě dej se přesvědčená. Tak já tě tady provedu. Další je naše... Hardl, ty jsou pro naše pacienty, Tjunťo. Omlouvám se. Po každé prohlídce dávám pacientům lízátko. My lízátka milujeme. Musíme hned k doktorce. Jdeme! Šup, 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 šup! Snad je v pořádku. Prosím tě, když jsou tam sladkosti, určitě je v pohodě. Zvládla jsi to! A už je ti lépe? Je mi sladce lépe, teda mlsně, teda pardon. Víte, to lízátko mě tak trochu zmátlo. Dobře, že jste chtěli, aby byla kamarádka zdravá. Tak možná taky dostaneme lízátko? Jistě, proč by ne? Hardl a Vosher, dejte Danesiným přátelům lízátka. Tohle je ten úplně nejlepší den. Můžeme si v klidu užít lízátko a relaxovat. Počkat! Maslíčci! Quill! Somersault! Bouncer! Vraťte se! Ajaj!